Proč máš jenom jedno oko? Já nevím, mě ho vykousli. Počkej, jo? Pokud jsi ještě nezakliknul ten like, který máš pod videem, tak ho tam určitě bys zakliknul, pořádně ho tam zbor, pořádně ho zmodrej. A pokud jsi tu novej a ještě mě jenom nevíráš, hoď tam i ten odběr se zvonečkem, jo? Už jsi to udělal? No na tebe ještě čekáme. No dělej, kurňa! Ježiš, s váma je to fakt těžký. Kolo frýcky, na čtyři frýcky. Kolo se na polavalo, udělalo lopat. Normálně, kámo, mamka volala. Co pak ti mamka řekla? No, KFCčko. Ty tady ho říkal flant, kámo. Mně se to v půlce vyplo. Co jsi posral, ne? Co jsi posral? Raz, dva, tři. Tak, máte zpromluv? Jo. Hoď tam nějaký rap. Jo, pišky si fraj a já nic. Pišky si je lepší jak já, Yeah. Ahoj lidičky, já vás vítám u krásného dalšího milovaného omalovánkového Robloxu a právě mi přišlo upozornění, kurňa. Diváci, já vás všechny zdravím u tohoto Robloxového videa. Dělám to fakt jako ze srandy, abyste pochopili. Dneska tady máme velice, ale velice speciální hosta, a to Matýska. Čau, Matýsku. Jo, Matýsek je zpět. Matýsek je zpět, OK. Kdo ho nezná, tak možná si ho pamatujete z nějakých jailbreak videí. Každopádně, Matýsku, vysvětli nám, co dneska budeme hrát. Roblox hře, i groupku mám. A když jak se tam můžeš napojit? Ano, dámy a pánové, Matýsek tady má nějakou policejní základnu Šenov, normálně, policejní základna Šenov. Tady jsem si přidal Matýska do přátel, jo. A co to kurňa máš v Matýsku za skin? Ty jsi normálně tady. No, ale já jsem vyvolil jedno oko. Proč máš jenom jedno oko? Já nevím, mě ho vykousli. OK, takže dámy a pánové, doufám, že se dneska pobavíte. Pojďme se podívat do policejní základny Šenou. Matýsku. Ano? Vysvětli nám, o čem ta hra je. Prostě policajti, lomeno, uvozovkách. Policajti, jo? Těšíš se na jezd s Porschem? Máš Porsche, jo, Matýs? Vidíš ho? Ještě ne, já jsem tady v načítacím tím. Ale už tady chodím, dámy a pánové, co to mám za skin, kurňa? Ty budeš tlustý, protože ty máš nastavený, že budeš, ale já tady mám skripty, který ti dají honem na... Ty brďo, ty máš jiný Porsche, Matýs. To máš jiný Porsche teda, jako? Chceš Maseraty získat? Počkej, jak z toho vystoupím? Vyskočím? Pace? No, tak já ti dám Maseraty, jo? Počkej, já ti ho ukradnu! Klidně si ho vem, jo? Já jsem ti ho nějak porouchal! To nevadí, ono to jde samo. Počkej, no jeď. Čau. No já nemůžu, já jsem tady nějaký zabugovaný. Dej se. No, aha, jo. Já jdu jezdit. Myší jako... Ježíš, já jsem dal space, já jsem chtěl zabrzdit a nějak... Tak to S, dej S. Já jsem tady někde na silnici, já absolutně nepobírám tady tu hru, já jsem normálně Robloxový hráč. Čau. Hej, co? Já jsem tady doma převrácený. Co mám dělat? Na řidiče, víš, jak je řidiče. No, tak teď je tady ve. Aha, jedem. Hustý. Tak dáme jedem. Závody. Tak jo, dáme závody, počkej. Odstartujem to, jo? 3, 2, 1, teď. Můžeš jet, já ti dám přednost. No, ty máš nějaký rychlý auto, ne? Určitě. No, Maseraty. Jejda. To je rychlost. 240 km v hodině, tady nějaké značky. Ježíš, jujdy. My se tady točíme jak kolotoč. Kolo frýcky, na čtyři frýcky. Kolo se na polavalo, udělalo lopat. Já to seru, Matýs. No tam je bariéra. Doufám, že i v Minecraftu znáš bariéry, co je bariéra. Jo? Víš to, co to je, ne? Pišky si. Ano, vím to. Vím, co je bariéra. No tak víš, jak tam jsou takový ty dveře, ne? Tak já ti tam jdu otevřít to.
Pěkně lítám, viď? Pěkně. Ty jsi normálně tady, ty normálně lítáš jak tady normálně. To je jedno, já umím řídit. Jo, fakt? Sleduj, já nastartuju, já to nastartuju. Jak se to startuje? Mám to řídit já? Ne, jak to chci vědět. Kdy je E? No. Mám Ečko, dávám a nic. Čím? Mates. Haló? Haló? Mates? Mates? Haló? Co se stalo? Tak jsem tady. Aha, to musíš říct. Normálně, kámo, mamka volala. To neuvěří. Co pak, ti mamka řekla? No, KFC. Salutuju, my hej, salut, salut. Dívej, a teď budu chodit jak normálně, jak kdyby mi to tady patřilo. Jaký Santa? No, má mi to tady patří. Má mi to tady patří, jo, tady jsem kdysi ještě. Tady to. Co se ne, nedrž mě. Máte si? Ano. Nezlob. Tak ty nemluvš prostě, jo? No, nazdar, a už jedu. Počkej, uhni, Mates. Házím tam couvačku. A jedeme. Jejda, co to tady je? Tady je policie České republiky. Dívej, sleduj. Nevím, co to je. A lítáš tam jak Harry Potter v autě. Ty jsi kde? Jo, pojď za mnou. Já jdu tady k policajtům. No takže, Matýsku. Co pak tady děláš? Ty máš tady nějakou... Oh, ty máš zbraň u sebe! Tak pojď za mnou, jdeme pro uniformu. Tak jo, tak budeme policajti. Já ti řeknu, jakou si veme. Dobře. Tak vem si tady tu desítku, Tak jo, vezmu si desítku. To jsi vymodelovaný, co? Ty brďo, já jsem normálně policista, městská policie. Pojď, tady to si dej, tohle. Jo, vezmu si vestu, ústup, máte, vezmu si. Tak, hezky, no tyjo, já jsem pořád. Já to seru, já jsem normálně policajt. Tady máš taser. Au! Já jsem tě zvlátil, jo? Co děláš, Mates? Já jsem ti dal taserem. Víš co, a já tě tady steleskopuju. A máš to, ha! Jsi se rozpadl jak marcipán. Ukaž, co mám u sebe, já mám pouta. Gluk. Placka, normálně teď budu tady takhle hezky na té silnici, a budu... Zastavte. Pojď. Dobře. No. Tady si dej tohle. A tady ano. Si dej brigádní generál, to je tady dole, vidíš? Brigádní generál. Já se chci podívat, co tu je, poručík, nadporučík, kapitán, formál, plukovník. Brigádní generál tady! A proč nemůžu být major? Že to je HAR 3 a ty jsi generál, brigádní generál snad, ne? Tak vezmu si čepeček, no a koukej se na mě, takový úsměv. Tak teď budu v kanceláři, takže pojďte sem. Tak co jste to... Hej, co to máš v ruce, ty máš normálně? Zastřelím tě! Já tě tady normálně napráskám ti na zadek. What the fuck, já tě držím. Co to je za hru? Tak tady jsou jiný káry, Mates. Normálně, škodovky tady. Já tady mám nějakého typečka. Neříš týpka, jo? Uděláme ten případ, ano? Můžu ho přejet? Hej, on si sedl ke mně. Tak to je jedno, ne? Tak máš lidi. Počkej, já budu hasič. Budeš hasič? Pojď sem, zastav tady, pojď sem, já ti vezmu pouta, pojď sem, já tě tady seberu, tak a mám tě. Ale kam ty zatýkáš bezdomovce? No a to vadí? Jo, snad, jsou nevinní lidi, snad ne. Kamo. Já ho chci třeba, jo, mám ho. Jo, mám hasičský auto, mám se 20. Co to je? What the f? Kde jsi, sakra? Já jsem asi někde jinde. Já jsem teďka v nebi. Jsem v nebi. Odešel jsem do nebe. Co meleš, jsi pořád tady? Už jsem tady. Hej, ty jsi můj hasič.
Já jdu hasit s tebou normálně, jdeme hasit. Kam to je hodně přemoc hra. Ty jsi ty docela umíš řídit jako. Hej, nejezdí po té chránici, musíš jít hezky po silnici. A ty snad ježdí. Já jezdím, chceš vidět, tak jo, pusť mě k řízení, já ti ukážu, jaký jsem ten. Pusť mě k řízení, dělej, pojď. Dělej. Teď jdu řídit já a ukážu ti, jaký jsem řidič. Kurňa, odjíždí mi auto. Zastav. Co je? Jak ti ujíždí auto? Hej kurňa, já nemůžu jet. Já jsem se tady zaseknul, dobrý. Už vyjíždím, jedu. Jedeme do Kauflandu. Hej, tady fakt hoří Kaufland. Ty tady hoří Kaufland, kámo. Ježíš, tady hoří Kaufland. Počkej, tak to uhas, Mates. Hoří nám Kaufland. Jak to můžu uhasit? Uhasil jsi to? No mají nám hořel Kaufland. Tady hoří nám tady. Mates. Pozor, hoří nám tady. Věď zase. Pojď za mnou, já tě povedu. Letíme. Ne, ty řídíš. Tak nasedni do... Tu, ne, mně se to líbí tady nahoře. Tak, krásně, udělám si tady krásnou prohlídku, ano, takže tady... Hej, já odlítávám, já doma je vypadnu, čus, já letím, já řídím, já... Ježišu. Letíme. Nevybouchne. Já to umím ovládat, počkej. Jo, vidím. Počkej, já jenom musím najít správný směr. Jo, asi letím. Tak, jsem volný. Volný. Mně se to v půlce vyplo. Co jsi posral, ne? Co jsi posral? To myslíš vážně?